Teď který dveře si otevřu? Já si myslím, zaprvý si to seber. Vezmu si moc rychlou myš. Seber to. A tady jsou ty kladiva. To by byla velká zásoba zbraní na dlouho. Kolik ten Zeman má tady ubráno? Ty sekery? Jedna. A nebo si vzít tu pořádnou sekeru. Já nevím, kolik ty kladiva budou ubírat. Já si vemu tu sekeru. Sice jenom jedna, ale asi bude výdržná. A zase sebou nechci tahat 10 kladiv, nebo kolik jich tam je, 6, nebo kolik. Takže já odevřu. A já se na to tady rozsvítím hlavně. Bělobrátku, kolik máš pochodní? No tato už je skoro v tahu. Jo, a taky jsem přišel na to, že když do mě kouše krysa a nic mi to neubírá, tak mi to ubírá tady tu sílu. A až když dojde, tak teprve mi to ubírá životnost. A tohle to teda vysaju, rovnou to zahodím. Co tam má teďka z 57, tak jakou na půl, no, ty, on už má jenom 3. Tak, teď jdi odemknout tady ty dveře, tam se nedošáhne. Tak. A máme tady sekeru pro klauze. Zeman je daleko, ten už nereaguje, musí blíž. Tak a teď mám klid na to, si to tady všechno projít. Tak, klauzi, vem si to. A jdeme. Zase takhle přepnout je tady víc místa. Jsem zvědavý, doufám, že mě tady... Doufám, že jsem tu hru nějak nerozbil, protože tam jsem si vzpomněl, že v jednom tom... Počkat. Nemají řízeň? Nemají. Počkat, nemají ostatní řízeň? No. V jednom tom výklenku, respektive v tom vězení, byl klíč. A jestli já... To je to odevřený. Ale klauze na něj pošlu. Jestli ono to nějak počítá, že já něco udělám zevnitř z toho vězení, to bude problém. Cože? Klauzi! Ty tupče. Tak znova. Seber klíč. Jak já na něj musím poslat Zemana? Prostě Klaus je slabý, musím ho trénovat na něčem slabším. Sice měl dobrou sekeru, ale má ten combat level mnohem menší, že jo? Kolik to má? 5 a Zeman má 8. To je rozdíl. Bělobrade, rozsvěť. Tady nebudem chodit po tmě. Klauzi, vem si to. Dveře, to je prostě věčný problém. Tak. Já bych ještě mohl zkusit jednu věc. Vzít si tenhle ten klíč. Si to tady sejfnu. Sejfnu si to tady. Protože třeba je to univerzální klíč, je to nějaký, který jde do všeho, že je to nějaký paklíč. Ne. Tak nic, no. Za pokus to stálo. Že bych měl i kladiva. Takže, pánové, jdeme. A na toho démona půjde Zeman. Je vám to jasný. Klaus může pomáhat. Má, doufám, ten druhý, jo, druhý největší štít. Klaus bude pomáhat, ale rozhodně na něj nepůjde sám.
Co je? Ne, já nechtěj. Nechtěl jít sám. Tak. To přehodím. Zemane, pojď. Klauzi, pojď. Jak to, že jo, s touhle rukou asi chodí, takže ty jdi na něj a ty jdi jako druhej na něj. Pod mě nikdo nic nevidí. Tak, a je to. No, taky jsem tam mohl jít s tím světlem, ale to by bylo nebezpečný. Bedna z něj vypadla, vlastně to vím. Babiš má plno. Zeman má málo, že jo, jo. Zeman skoro nic nezbírá, takže se ber tu truhlu. Nedostal náhodou další level. Škoda. Je, takže tady jsou jenom prachy. A nějaký nějaký klíč. Bednu zahodím. Sejfnu. Jdeme. Co to má v ruce, sakra? Neměl bych mu dát tuhle sekeru, taková jakoby větší. Asi bych mu ji měl dát, ale já ji stejně nechám Klauzovi, protože ten potřebuje... ...48 z 50. 31. Ten stejně potřebuje něco vysát a nazbírat. Oba potřebují sát. Já nemám nic na co bych sál. No, takže tady je. Tam šoupnu ten klíč. Z té bedny. No a tím si odevřu tady to je k ničemu. A najdu tam chleba, že jo. Jo, těm odevřu i tohle, aha. Tak, Zeman nemáš, chleba máš, ten máš dost jídla, ale tenhle má jeden jídlo, nula jídla, dvě jídla. Takže Bělobrádek si půjde pro jídlo hezky. Jestli projde dveřma. Seber si to. A víc toho tady nebylo, že jo? Počkej, já jsem šel zase s nikým jiným. No to je jedno, ale tady je ještě klíč. To je ten klíč, který jsem tam minule viděl. Tak. Takže jdeme dál. Tady máme vylíst. Šmaria. No. Ale, co to je? Nic. Asi když půjdu tady odsaď, abych si to mohl odevřít. Takže tohle bude nějaká zkratka. Dolů nepůjdu, půjdu nahoru. Když jdu nahoru, tak si to musím přepnout, abych viděl. Tak, tímhle se odvírá asi tohle. Zkusíme. Teďka ještě otázka, jestli ty klíče... Jestli ty klíče pasujou do všech dveří stejného typu nebo ne. Tohle zahoď, vem si něco, co hoří. Tady se asi něco odevřelo. Krysa už jde, ale to mě nezajímá. Hele, tady je cihla. Se mi zdá. Ne, není. Se mi fakt jenom zdá. Škoda, mohl být nějaký poklad. A hele, poklad. Zeman si uveme.
zase ten divný klíč. Ještě to tady trošku prolezu. Nějaká jídelna nebo co? Tady napití. A co pak to tu máme? Kuře za 3 kopry. Aha, nějaký automat na jídlo. Steak 4 kopry. Chleba. Tak, Babiš, kolik máš prachů? Něco si koupíme, třeba ty chleby, když jsou tak levný. Hej. Mě okradli. Nemám ještě na něco šlápnout, to je blbost. Mě ubrali normálně. Já tam hodím ještě jeden. Dobře. Bělobrádek by si mohl sebrat ty chleby. A co tady mám? Ještě 2 kopry. Zeman má 1. Tady jsou taky 2. Že bych ještě koupil chleby. Třeba potom už nebudou. Ještě koupím chleby. Takže aspoň bude mít místo tady. Na jiné věci. Aha, on už to tam nejde. Takže můžu koupit jenom... Tady koupím ty další věci. Škrysa už zase jde. Dělej, rychle to tam naházej. Tam házej tak dlouho, dokud něco nevypadne. Všem, jestli mi vystačí. Bělobrat. Nedal jsem mu náhodou. Jo, dal jsem mu kopr dobrý. Dělej, šoupni to tam, to je to první, druhý. Je to on, nebo to hážu někam jinam, já jsem to hodil jinam. Ne, nehodil, ne, dobrý. Ale rovnou to seber. A rychle pryč od té krysy, to je strašný. Tak. Tady se ďábel. Bude práce pro Zemana, jenže má vůbec sílu, ještě trošku jo. Zeman jedí na něj. Si to sejfnu radši. Bych tam šel se všema, aby tam bylo trošku světla. Ale Zeman musí začít. Je hubený dveře. Ten je zlej, vypadá zle. Tak a Klaus ti pomůže. A sakra. A já mám jenom kůře v ruce. A tak, takhle ne. Bělobrat. Půjdeš na průzkum. Tak, rychle to tady prolítne. Koukne co a jak. Tady něco je? Co to je? Seber to. Kladivo.
No, to nevím, jak mi pomůže, ale dobrý. Jdeme dál, třeba kladivem se zabíjejí tady ty ďáblové. Bych se ale divil. Tady nic není, hele, schody dolů. Jsem bych musel dát nějaký klíč. Tamhle klíč leží. Jsem se nevím, jak dostanu. A tady jsou páky. Aspoň si to přečti, než umřeš. Master switchem. Super. Já se vrátím. Ježíš, tady je zase krysa, pane bože. Pojď sem, já si to safe, když mám to kladivo. A teďka rychle zdrhnem. Zdrhneme k němu, protože on je bezpečnější než krysa. Si myslím, že když odběhnu sem do rohu, tak tady mě nenajde. A tady budu muset vymyslet. Co s ním? Jenže Zemanový to prdnul párkrát a bylo po něm. No rozhodně budu muset poslat Zemana a Klauze. Klaus nemá zase sílu, takže musí vysát třeba tuhle pochodeň, kterou zahodí. Ježišmarja! Nech mě! Když tady zase ke kryse, sakra. Proč jde po mně? Proč si tam nechodí jen tak? Třeba po mně nejde. Jde po mně. Čekaj, teď zahnu nahoru, jestli půjde nahoru. Jde a dolů. To je parchant. Jde po mně prostě. To nestihnu vypít ani ty flašky, než na něj půjdu. Co prostě rozhodl, že po mně půjde. Teď zahne nahoru. Je to jasný. Takže já musím zdrhnout za dveře ke kryse. Jinak to nejde. Ježišmarja. Tak. Tohle zahoď, ty hňupé. Ty si vem do ruky. Tu sekeru. A teď si to sejfnu. A na ten boj se podíváme příště.